Najít toho pravého je snem každého z nás. A je výhrou, když zamilovanost přejde v důvěru a lásku, která spěje k vytoužené svatbě. Co ale dělat ve chvíli, kdy po létech zjistíte, že váš vyvolený už manželku má? Tak, jak se to stalo slečně Patricii. Po desetiletém vztahu s Karlem přišla ledová sprcha. Zjistila, že její nastávající je ženatý a do domu, který pro Patricii postavil, stěhuje svou právoplatnou manželku. Patricie se rozhodla, že to tak nenechá. Z natěšené snoubenky se náhle stala léta obelhávanou milenkou. A tak soudkyně Barbara dnes nebude řešit návrh na rozvod kvůli nevěře manžela, ale žalobu milenky na ženatého lháře. Uspěje Patricie s návrhem a vykompenzuje jí soud 10 let ztraceného života. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatelky Patricie Vronské o žalobě na náhradu škody ve výši 1 milion korun dle ustanovení paragrafu 2894 a následující zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Žaloba je podána s odkazem na ustanovení paragrafu 3 odstavec 2 písmeno D občanského zákoníku, dle kterého dané sliby zavazují. Paní navrhovatelko, postavte se. Dobrý den. Dobrý den. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo se od jeho podání něco změnilo a ráda byste něco doplnila? Ne, trvám na tom tak, jak to bylo podaný a vlastně ty peníze, co chci, to je ještě málo, to je úplně nic, jako kdyby si měl zaplatit prostitutku na 10 let, tak zaplatí daleko víc. Děkuji, můžete se posadit. Patricie Vronská je absolventkou Vysoké školy ekonomické, po jejímž ukončení se seznámila s charismatickým podnikatelem Karlem. Po několika vztazích se spolužáky uvítala náruč muže, který už věděl, co chce. Zvlášť, když na ní kvůli svému vytížení nevisel den co den a umožnil tak mladé Patricii cestovat po Evropě, trávit čas i s kamarády a bydlet ve sdíleném podnájmu v Praze, zatímco spolu si plánovali vlastní dům, rodinu a samozřejmě svatbu. Patricii je ale nyní 37 let a její plány ztroskotaly na zjištění, že milovaný Karel je dávno ženatý. Protože se Patricie považuje za emancipovanou ženu a ne za uplakanou chudinku, rozhodla se ex-přítele za krádež času žalovat. Patricii mám rád. Prostě jsem se jí bál říct pravdu. Nechtěl jsem zničit náš vztah. Proboha, dělá to každý druhý, tak proč bych zrovna já měl za to platit odškodné? Pane odpůrce, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Nesouhlasím. Děkuji, můžete se posadit. Karel Dolana je úspěšný podnikatel v oboru instalatérství a obkladů koupelen. O tom, že léta udržuje dva paralelní vztahy, neměl nikdo tušení. Karel striktně oddělil i přátele z okruhu své manželky a milenky. Odděleně používal i svá dvě auta a dokonce i dva mobily, které střídavě vypínal. Pečlivost při praktikování dvojího života ho dlouhou dobu chránila a Karlovi se dařilo oddělit i dovolené a svátky, které absolvoval v různém prostředí. Jeho údajně náročné podnikání mu poskytlo věrohodné alibi. Všechno by klaplo dokonale, kdyby Patricie netlačila na svatbu a na společný dům. Rozejít se s Patricií v tichosti byla jediná věc, která se Karlovi v životě nepodařila. No je to naprostý psycho, teď on mi lhal do očí celých 10 let. No my jsme spolu skolaudovali dům, no a ten je v podstatě napsaný na něj, no ale teď už vím proč. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude,
Navrhovatelka Patricie Vronská žaluje odpůrce pana Karla Dolanu, který jí 10 let sliboval sňatek. Má mandantka netušila, že má vztah se ženatým mužem. Má navíc za to, že dané sliby zavazují. Žalovaný ji opakovaně a i před svědky slíbil, že si ji vezme, že založí rodinu, tvrdil jí, že je svobodný. Společně jezdili na dovolené, měli společné přátele, jen spolu nebydleli, protože žalovaný tvrdil, že společné bydlení bude až v domě, který si společně postaví. Nejdříve vybrali pozemek, následně řešili charakter domu. Dlouhé roky vymýšleli dokonalý dům, dokonalou zahradu a architektonická kancelář návrhy mé mandantky plně akceptovala. Kromě dlouhého stavebního řízení vše probíhalo, jak mělo. Když byl dům zkolaudován a navrhovatelka se chtěla nastěhovat, a sdělil jí pan odpůrce, že je bohužel ženatý a že do domu se stěhuje se svou manželkou. Má mandantka se nyní domáhá náhrady na nemajetkovou újmu 100 000 korun českých za každý ušlý rok života, který mohla věnovat jinému muži, s nímž dávno mohla založit rodinu a budovat smysluplnější budoucnost. Děkuji. Děkuji vám. Paní navrhovatelko, postavte se. Tak, nejprve si ujasníme jednu věc. Rozumím tomu správně, paní navrhovatelko, že tedy vy jste za celou tu dlouhou dobu, za celých 10 let, vůbec nepojala podezření, že váš přítel, váš budoucí manžel je již ženatý? No právě, že vůbec. A vlastně až teprve, když se to jakoby provalilo, tak já si teďka zpětně uvědomuju nějaký detaily, který prostě tehdy jsem neviděla. Jako například na Silvestra musel jít opravovat nějakou luxusní koupelnu, což je samozřejmě nesmysl. A nebo v létě, v červenci, měl celé 2 týdny služební cestu a přijel krásně opálený, byl se určitě někde slunit s tou svojí. A prostě tehdy jsem to neviděla, teď mi to dochází, ty hajzle jeden. To vyprošuju. Však za to zaplatíš. To se uvidí, paní navrhovatelko, pokud budete komunikovat pouze se mnou, tak vy nebudete naopak platit pořádkovou pokutu. Rozuměla jste tomu? Tak, paní navrhovatelko, kdy přesně jste zjistila, že tedy s tím vaším plánovaným manželstvím se to vyvíjí, nebo že se to má tedy podstatně jinak, než jak vám bylo předloženo, jak tedy tvrdil pan odpůrce, že si vás vezme a podobně? No, to je 2 měsíce zpátky a vlastně vyšlo to najevo tak, že jsme si zařizovali svatbu. Já jsem to začala vyřizovat, protože to bylo pořád, já nemám čas a tohle nemůžu. A evidentně se tomu chtěl vyhnout. To jsem tehdy nevěděla, netušila. Tak jsem řekla, já na ten úřad zavolám a tehdy on už věděl, že teda opravdu není zbytí a přiznal se mi. Co přesně vám řekl? No, řekl mi, že je ženatý, ale že prostě je to jakoby jinak, než to vypadá a kde si, co si, prostě výmluvy, keci, samý prostě. Dostaneme se k tomu vašemu jakémusi faktickému fungování. 10 let vztahu, to je velmi dlouhá doba. Každý z vás má své příbuzenstvo. Mm. Asi pravděpodobně víte, kam tím mířím. Vy jste znala rodinu příbuzné pana odpůrce? No tak podle mých informací jeho rodiče jsou dávno mrtví a ještě má bratra, ale ten je někde v Himalájích jako horolezec leta. Ukazoval mi jednou jeho fotku, ale no, víc nevím. Tak já budu vycházet z toho návrhu, z údajů, které mám uvedeny ve spise. Vy tedy opravdu nevíte, že rodiče vašeho ex-přítele Dagmar a Jiří Dolanovi žijí? Vy jste se s nimi nikdy nesetkala? No, to nevím jako, no. To je ale ostuda pohřbít svoje rodiče zaživa. Jak to bylo s tou vaší rodinou? Vy jste představila pana odpůrce no, vaší rodině? Samozřejmě, jakmile jsem viděla, že to je jakoby stabilní vztah, který má budoucnost, což teda nemá, tak asi po roce jsem ho přivedla k mojí mamince a potom už jsme tam jezdili pravidelně, třeba v neděli na oběd. To si vždycky naporoučel dopředu, co má rád, co mu chutná. Dobře. My se vrátíme teď k tomu momentu, kdy se vám váš přítel, tedy v tuto chvíli váš odpůrce, přiznal k tomu, že je ženatý.
Můžete to soudu upřesnit, jak to probíhalo, konkrétně říci, co vám sděloval, no, jak se vyvíjel ten váš dialog o tom, že je ženatý? No určitě řekl mi, jakoby, že je sice ženatý, ale že to bylo tak, že manželka byla strašně vážně nemocná, že trpěla rakovinou a že už to vypadalo, že teda skoná a že manželka se nakonec uzdravila zázračně a že je zase zdravá. Proč by se nemohla uzdravit? Takovýhle keci, jako to myslíš, že jsem úplně blbá? Či jako tohle, co ti budu věřit? Proč by se nemohla uzdravit? Tak asi, když byla na smrtelný posteli, tak zázračně nevstane z mrtvých. A kolik je takových případů? Já ti nevěřím už ani slovo, prosím tě, mlč. Ale nevím. Tak když vám toto všechno pan odpůrce oznámil, vyžadoval od vás dále, aby fungoval váš vztah, abyste zůstali ve vztahu? No jasně, řekl, že jako klidně můžeme spolu pokračovat dál, jakože se vůbec nic neděje, což teda jako nepřipadá v úvahu a za to zaplatíš. Za a stále byl ten plán, že se spolu nastěhujete do toho nového domu, ano? Ne, tak jako samozřejmě tou informací, jakoby, že je ženatý, tak tím mi úplně zlomil srdce, to jako nejde, to je prostě konec. Děkuji vám, mě to v tuto chvíli stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, předneste své vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený soude, na začátek bych rád zdůraznil velice důležitý fakt, a sice ten, že dosud jsme v naší zemi nezaznamenali ani jeden soudní precedens, který by k podobnému návrhu na odškodnění kohokoliv opravňoval. Konec konců nejsme ve Spojených státech, kde je v rámci soudního řízení možné téměř cokoliv. Můj mandant sice přiznává, že s paní navrhovatelkou měl dlouhodobý vztah, ovšem nikdy neměl v úmyslu si ji vzít, ani to nesliboval. Ale to není pravda, teď mi to sliboval pořád a je to normální jako 10 let žít dvojí život, mít to, dvoje známí? To byla solo akce Patricie, že dvoje přátelé, dva mobily a všechno. Přátelé, dva mobily. Tak pane právní zástupce, můžete pokračovat. Můj mandant neměl v úmyslu se ani rozvést, a to z toho důvodu, že jeho manželka byla těžce nemocná a on neměl v úmyslu jí přivodit nějaké těžké psychické trauma. Jeho chování tedy nemůžeme nazvat přímo učebnicovým, ale bylo motivováno, řekněme, takovou snahou, aby co nejméně ublížil oběma stranám. Jsme přesvědčeni, že paní navrhovatelku k dnešnímu jednání vedou ryze účelové a zjištné důvody podpořené silnou touhou po pomstě za nevydařený vztah. Návrh proto zamítáme v celém svém rozsahu. Děkuji. Tak, děkuji vám. Pane odpůrce, postavte se. Ano. Pane odpůrce, vy jste s paní navrhovatelkou vybíral pozemek, řešil architektonický návrh vašeho vysněného domu. Jakou měrou se každý z vás na té přípravě toho domu podílel? Vysvětlete soudu kompletně své jednání a své pohnutky. Tak co se týče toho domu, byl to můj nápad. Hlavně jsem ho financoval. No a ještě řekni, že jsi to celý dělal sám. Dobře, chtěla jsi ho, původně si ho chtěla, ale já to všechno platil. No počkej, počkej, ale co ty návrhy, co jsem dělala já? Realizace, dobře, ano, přiznávám, nechal jsem tě dělat, co děláš ráda, je to... Ty jsi hajzl, to snad není možný, paní navrhovatelko, postavte se, postavte se. Paní navrhovatelko, já opravdu chápu, že jste velmi rozezlená žena, že počítáte každý den, každou vteřinu, kterou jste během těch 10 let ztratila. Nicméně, já tady opravdu nehodlám ztrácet svůj drahocený čas. Jestliže budete takto přerušovat, tak já vám udělím pořádkovou pokutu. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, můžete připomenout své mandance, jak se u soudu chovat? Děkuji vám. Tak zajímá mě, pane odpůrce, kdo z vás dvou komunikoval tedy s hlavním architektem té přípravné fáze toho domu? Možná, že Patricie pořád něco kreslila, navrhovala. 1-2 roky jsme plánovali, připravovali podklady, papíry.
A asi tak 2-3 roky jsme stavěli. 5-6 let jsme stavěli. Skutečně? No, přibližně, nevím, pět let jsme stavěli zhruba. Ta příprava a stavba vašeho domu zabrala neuvěřitelně dlouhou dobu, vlastně polovinu času toho trvání vašeho vztahu. Ten čas letí, to je pravda, že je to dlouhá doba. Paní navrhovatelka se finančně podílela? Nepodílela, za to mě žalovat nemůže, na to jsem si dal pozor. Opravdu jste plánoval, že se do toho domu s paní navrhovatelkou nastěhujete? Měl jsem to v plánu, neviděl jsem, kdy k tomu dojde. Na mě to totiž působí tak, podle všeho tedy. Já to trošku shrnu. Paní navrhovatelku, tady tyto práce přípravné a vůbec plánování domu, jak bude vše vypadat, asi baví. Komunikovala ona s architektem, s hlavním architektem. Na mě to působí tak, že jste trošku té její schopnosti a toho, že jí to baví, využil. No ano, já jsem tomu věnovala veškerý svůj čas, veškerou energii, prostě já jsem do toho domu dělala srdce. Paní navrhovatelko, já jsem vám v tuto chvíli nepoložila žádnou otázku. Vy jste vstoupila do výslechu pana odpůrce. Postavte se, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Pane odpůrce, žádám odpověď. Já Patricii do ničeho nenutil. Když ona pořád něco navrhovala, pořád ležela v modních časopisech, no tak jsem ji jen nechal dělat, co jí baví. Jenom v pořádku, jsem jí v tom nechal. Zajímá mě teď strana vaší ženy. Vás, paní navrhovatelko, žádám, budeme teď hovořit o manželce pana odpůrce, vy zachovejte absolutně chladnou hlavu, buďte v klidu. Já se budu snažit. Děkuji. Takže vaše žena Monika Dolanová s plánováním toho domu a samotnou stavbou byla nějak obeznámena? Tak samozřejmě jsme plánovali ten dům i se svou manželkou, byla s tím srozuměná, Patriciiny návrhy se líbily. Jako jí se líbily tak moje návrhy, takhle ty to řekneš, jako úplně s klidem? No líbily, no tak já jsem to předložil s tím, že jsou to konečné návrhy architekta. A to si řekl, že jsem to navrhovala já? Neměla s tím žádný problém. Pane odpůrce, hodl jste někdy o své dlouholeté milence své ženě říci? No, chystal jsem se... Dobře, hodlal jste se také někdy rozvést? Chystal jsem se ukončit manželský vztah už snad 100krát, ale... A to by ses mohl chystat do smrti ale... Moničky tak líto, když mi se sychala před očima, prostě jsem neměl na to srdce jí ublížit. Bál jsem se ublížit tím, že bych ji přivedl k rozvodovému řízení. To by ji zabilo. Na to jsem neměl srdce. Jo, a jí se zbál ublížit a mě se nebál ublížit. Tak je otázka, co je. Tady je mnoho otázek, pane odpůrce. Já předám slovo za malou chvíli paní právní zástupkyni, protože mě to v tuto chvíli bude stačit. Děkuji vám. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte dozajista otázky k panu odpůrci. Ano, to mám, děkuji. Postavte se. Ano. Tak, pane odpůrce, vy tedy tvrdíte, že jste do toho zmiňovaného domu investoval vy sám. Ano, to tedy zřejmě musíte být velmi finančně úspěšný podnikatel, je to tak? Tak když to tak říkáte, já si nestěžuju. Máte hodně času na své ženy? No, tedy, promiňte, na své koníčky? Na koníčky? To vůbec. Měla jste vůbec někdy dva chlapy? Často je něco, co je pro mě... Absolutně vzácný. Vy si tady nikdo nedovedete představit, co jsem všechno za těch 10 let musel stíhat. No, máte to, pane odpůrce, rozhodně tedy náročné. Ano, pohybovat se mezi dvěma domácnostmi, do toho podnikat. A řekněte mi, jak byste se cítil vy jako tedy úspěšný podnikatel, kdybyste léta investoval do něčeho, co by se nakonec ukázalo jako ztráta času? Tak to je něco jiného. V případě podnikání bych do toho nešel. No, a jak byste se cítil, kdybyste se do takové situace dostal? No vím, na co narážíte. Když víte, tuším, kam míříte, ale
Opravdu tady bych do toho netahal podnikání a vztahy. Pane odpůrce, opravdu měl tady byste... případ, když to takhle chcete vztáhnout na tu podnikání, tak bych to utnul hned od začátku a nestrácel bych s tím čas. U vztahu je to něco jiného. Tam se to může vyvinout jinak. Ale já jsem vedle tebe zestárla, chápeš to? A úplně zbytečně. Ale teď to teprve vidím. Měla jsem mlhu před očima, teď to vidím, co si zač. Pane odpůrce, opravdu ani v případě, že byste takové zakázce... Normál. Prosím, věnujte mi pozornost. Děkuji. Takové poslouchám. Zakázce věřil a měl opravdu spoustu, řekněme, indicí k nějakému optimismu do budoucna, jako třeba zásnubní prsten, že? Nebo dobře, teda v ruce smlouvu. Tak za prvý, zásnubní prsten není žádná smlouva, nejsem tam nikde podepsaný. Pane odpůrce, vy chcete... lhát o tom, že jste požádal moji mandantku a zcela veřejně o ruku? A za druhý, požádal jsem ji na party v baru a měl jsem popito, no a to se nepočítá. Jak nepočítá? Měl jsem popito a prostě, když je člověk napitý, opitý, tak pak se vyjádří, že to nemusí být bráno za bernou minci, jak se říká. Ježiš, ty si kripl, někdo to poslouchal, není možný. Tak, že někdo poslouchal, chápu, to není já chápu, že došlo ke střetu dvou světů, které jsou zdánlivě neslučitelné. Svět mužů, svět žen. V každém případě vás žádám, paní navrhovatelko, postavte se. Vy jste podala návrh, kterému se hodláme věnovat. Svým chováním zabraňujete hladkému průběhu, výslechu, dokazování a podobně. Pouze se zdržujeme. Rozumíte tomu? Ano. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, pokračujte. Děkuji. Pane odpůrce, tedy vy nám zde v tuto chvíli velmi, řekla bych, chladnokrevně tvrdíte, že jste tedy požádat o ruku moji mandantku neplánoval. Já tedy tu situaci celou, jak to bylo, mám zjištěnou. Vy jste v tom baru údajně dokonce žádal obsluhu, aby pustila v daný moment píseň, vaší milé oblíbenou píseň, vaší milé, poté jste za přítomnosti a potlesku veškerých přátel poklekl s prstenem z růžového zlata, s briliantem a požádal moji mandantku o ruku. V tuto chvíli vy tu tvrdíte, že jste byl v baru, že jste byl opilý, to jste si tedy někam odskočil do nějakého zlatnictví, tam koupil prsten, vrátil se na párty a zcela tedy opilý a neplánováně požádal moji mandantku o ruku? Tak ten prsten jsem u sebe měl už dlouho, ale nevěděl jsem, jestli to někdy udělám. Když to Patrici v tu dobu, v ten večer tak slušelo, no, tak jsem vyměkl. Prostě se mi... Ježiš, tedy byste byl opilý, moje mandantka byla hezká, tak jste ji požádal o ruku. Tak to samozřejmě dává jistý smysl. Dobře, vážený soude, myslím si, že k tomu není co dodat. Já nebudu mít dalších otázek, ráda bych pouze řekla, že mám pocit, že zde opravdu máme tu čest velmi chladnokrevným člověkem, řekla bych možná manipulátorem. Myslím si, že ta účelovost, ten možná krutý kalkul, podvodné jednání vůči mé mandance je opravdu tedy do nebe volající. Moji mandantku, řekněme, pouze využil čas s ní, patrně neměl na to ji nějakým způsobem opustit, tedy ji nasliboval společnou budoucnost, společné bydlení, kalkuje společnou víc, rodinu a to všechno se proměnilo v jednu Patricie, velkou lež. Vnímám to jako velmi znepokojivou situaci, už protože moje mandantka jistě není první ani poslední žena, která se do takové situace dostala. My opravdu žádáme nápravu. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, prosím. Děkuji. Pane odpůrce, řekněte mi, proč jste si s paní navrhovatelkou nevyjasnil od začátku, jaký máte vztah další, respektive proč jste jí neřekl pravdu o tom, že máte manželství? Neřekl jsem paní navrhovatelce, tedy vypočítavé Patrici. No neřekl jsi mi to, protože ti bylo jasný, že jakmile bych se to dověděla, okamžitě bych tě kopla do zadku ale... a poslala pryč. No sice jsem se vás neptal, ale je to tak?
je to, domníváte se, že kdybyste jí řekl pravdu, že by vás právě kopla, jsem že by vás... nechtěl ukončit ten vztah, který už byl dlouholetý, pracovalo se na něm. Já jsem měl rád svou manželku, zároveň jsem měl rád i Patrici. Prostě jsem nechtěl ublížit ani jedné straně. To se dá těžko takto popsat. Já nevím, jak bych to řekl. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Nikoli, jenom bych na závěr zrekapituloval, že je zcela zřejmé, že můj mandant se domníval, že přiznáním pravdy by ohrozil svou rodinu. A v tom případě se jedná o třetí osoby, které vlastně za onen poklesek nenesou žádnou zodpovědnost. Opravdu s ohledem na zkušenosti téměř každého z nás tady naprosto standardní, že v životě takové situace se dějí a milenci a milenky se chovají někdy nevypočitatelným způsobem. Dovede to být opravdu velice nepříjemné. Já jsem to zažil taky. Čili můj mandant ospravedlňuje své mlčení tím, že chtěl opravdu ochránit svou rodinu, což já považuji za pochopitelné. Nemám tedy dalších otázek a děkuji. Rád bych právní zástupce, já vás upozorním na jednu věc, že mě tady ty vaše osobní komentáře a vsuvky do těch vašich proslovů a shrnutí dost nezajímají. Připravujeme se zbytečně o čas. Pardon. Máte ještě něco? Nikoli. Děkuji. Pane odpůrce, můžete se posadit. Paní navrhovatelko, postavte se. Máte otázky k paní navrhovatelce? Ovšem. Prosím. Paní navrhovatelko, kde jste bydlela celých těch 10 let, během kterých jste se tak strašně těšila do společné domácnosti s panem odpůrcem? No, asi jsem někde bydlela, asi v bytě. To chcete jako adresu, nebo? No, to bych asi třeba možná chtěl, děkuji. A proč jako? Protože mě to zajímá, můžete nám laskavě odpovědět, prosím. No, na Vinohradech, v bytě. Na Vinohradech. Hmm. Dobře, já vám pomůžu. Vy jste bydlela v bytě 3KK na Vinohradech v ulici Mánesova, že? Tak to není úplně levná adresa. Jak jste zvládala platit nájem? A buďte prosím konkrétní. No tak jako jsem přesvědčená o tom, že to je zcela ryze moje věc, ale když to chcete slyšet, udělám vám radost a řeknu vám to. Velké tajemství. Bydlela jsem tam se spolubydlící a s tou jsme se dělili o náklady na bydlení. Mm-hmm. A není náhodou taky pravda, že vám přispíval můj mandant? No, tak vzhledem k tomu, že tam byl pečený, vařený a spal tam, tak nějakou tu částku, kterou jakoby přidal, já nevím, na energie, na toaletní papír třeba, tak jako to je adekvátní. To tady bude vytahovat, no to je vrchol. No tak já nevím, kolikrát jste chodili na toaletu, ale on vám přispíval 11 000 měsíčně. Což já nepovažuji za zanedbatelnou částku, to je docela dost. No. On vám pomáhal platit ten nájem po té, co se vaše kamarádka odstěhovala, čili 2 roky no, vám ne, platil. No ne, já vám do toho skočím, jako on potom ano, je pravda, že teda platil, ale to jenom z toho důvodu, že se bál, že si tam nastěhuju svého kamaráda Milana, který v tu dobu scháněl pro nájem. Hmm. Tak prostě to platil a já na tom nevidím nic špatného. Čili je pravda, že za poslední 2 roky za váš pronájem, který můj mandant využíval opravdu jen sporadicky, zaplatil sumu celkem 264 tisíc. Ale to já nevím, kolik to bylo do koruny jako přesně, ale... No tak jste vystudovaná ekonomka, tak si myslím, že během chvilky byste si to mohla umět spočítat, že... Děkuji, nemám další otázky na paní navrhovatelku. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Paní navrhovatelko, tak jsme tady u těch počtů. Vrátím se k té situaci kolem toho bytu, kde jste tady bydlela. Ano, pan odpůrce vám přispíval něco tedy na ten sdílený pronájem. Zcela logicky, protože tento pronájem též využíval, byl tam s vámi, navštěvoval vás a tak dále. Tedy zcela logické, že na to bydlení zkrátka nějakým způsobem přispíval. Pojďme dál. Přispíval vám nějakým způsobem i dál na další věci, na chod této domácnosti, kterou též sdílel, na jídlo například? Ne, to vůbec ne. Občas mě pozval někam na večeři, ale to bylo tak málo, tak sporadicky. A jídlo vůbec nakupovala jsem já a on ani nikdy nevařil, takže nic krom toho, ani korunu. Pojďme dál, kdo platil dovolené? Srandu tohleto. No tak
dovolený, to jsem si vždycky jakoby hradila tu svoji část já. To si vymýšlí. Já jsem zase po něm nechtěla, protože vím, jak je to těžký vydělat peníze, že jo. Já myslím, že se vám ta vaše šetrnost tedy evidentně nevyplatila. Paní navrhovatelko, budu mít trošku osobnější otázky. Je vám 37 let. Mm-hmm. Vy jste neplánovala rodinu? Ale tak já určitě jako bych proti tomu nebyla, no ale když tadyhle pan expert, jsem viděla, že je vyloženě proti tomu, jo, že to vyloženě nechce, no tak jsem ještě jakoby počkala a až jsem se dočkala teda. Paní navrhovatelko, nemáte, je to velmi osobní otázka, ale nemáte obavu, že jste tímto, teď už možná víte, že zcela tedy zbytečným časem možná přišla o to stát se úspěšnou matkou, přišla o ten čas? No, já si právě myslím, že určitě jo. Že už mi ujel vlak a prostě, že už je konec. Děkuji za vaši upřímnou odpověď, vážený soude. Já myslím, že nelze zde hovořit o tom, že by pan navrhovatel platil něco, co nějak by bylo přes čáru. Naopak jsme se dozvěděli, že celé ty roky v podstatě ještě financovala moje mandantka jídlo pana odpůrce a tak dále, tedy lidově řečeno ho v podstatě ještě živili. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám, můžete se posadit. Jsi vyprošoval teda takové posuzování. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Emílii Vronskou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak tady Patricie je moje dcera. A tady toho mizeru samozřejmě taky znám. Teda myslela jsem si to. Paní svědkyně, popište prosím soudu, jak jste vnímala vztah vaší dcery s panem odpůrcem? Tak upřímně, na začátku se mi opravdu zdálo, že je pro Patricii starý. Ale víte, jak je to s dnešníma mladýma klukama. To je jeden exot vedle druhýho, to si nevyberete. Měla jste někdy pocit, že pan odpůrce paní navrhovatelku využívá? Na začátku jsem takový pocit měla. V okamžiku, kdy jsem se poptávala Patricie, co bude dál, tak její odpovědi byly vždycky vyhýbavé. V jakém slova smyslu vyhýbavé? Tak mě samozřejmě jako matku zajímalo, jak to bude pokračovat dál, jestli třeba plánují děti. Ale Patricie vždycky našla nějaký způsob, jak se tomu vyhnout. Paní svědkyně, jak si jako zkušená žena vysvětlujete chování pana odpůrce vůči paní navrhovatelce, tedy vaší dceři? Upřímně řečeno, já si ho vlastně vysvětlit nedovedu. Podívejte se, on jí vyprávěl, jaký má rád, 10 let jí vyprávěl, jaký má rád a přitom jí ubližoval, vědomně jí ubližoval a snažil se vlastně ten vztah protahovat. Paní soudkyně, podle mě je to vrchol všech mizerů, výžírků a psychopatů. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji vám za slovo. Paní svědkyně, tak řekněte nám prosím konkrétně, jak dlouho se znáte s panem odpůrcem, tedy Karlem Dolanou? Před 9 lety ho přivedla Patricie na Vánoce a říkala, že už spolu rok chodí. Tak jsem byla ráda. Dobře, jenom pro upřesnění, váš manžel, paní Vronská, už nežije, že? Můj manžel bohužel před 20 lety tragicky zahynul. Uhum. Pořád si říkám, že kdyby tady byl, že by to takhle hloupě nebylo, že by určitě Patricii nedovolil, aby pokračovala v tom vztahu. Jak to myslíte? Můžete to nějak vysvětlit? Já jsem pevně přesvědčená, že by ho za nějaký čas trošku přitiskla, že by jsme hned věděli, jaká situace je. Ale protože jsme jen dvě ženský, tak jsme si nevěděli rady a já byla nakonec vlastně docela ráda, že mám chlapa v rodině. Jak na vás pan odpůrce působil? On na mě působil vlastně velmi dobře, jako takový seriózní
podnikatel, takový, jako, že se mu dá věřit. Víte co, on nás úspěšně balamutil spoustou věcí. On nám například vyprávěl o svých rodičích, on nám hned na začátku řekl, že rodiče už nemá, že zahynuli také tragicky. A to nás s Patricí dostalo. My jsme obě brečeli, zapalovali jsme svíčky a tak jako jsme s ním cítili. No a pak jsme se dočkali tohodle. Mluvil někdy pan odpůrce například o svých bývalých vztazích, bývalých ženách? Mluvil o nějaký Monice. Já už si to úplně nepamatuju, ale vím, že vykládal o nějaký Monice, která ho u rozvodu pořádně oškubala, že to byla pořádná mrcha. No, paní svědkyně, víte, toto jméno Monika čirou náhodou nosí současná manželka pana odpůrce. To je ta, co umírá rakovinu. No, ona už neumírá. Počkejte, jak? Prý už se uzdravila. Nevěřím muž ani dobrý den. Mizerovi. Proč by se nemohla uzdravit? Paní svědkyně, tak rozčílení si nechme ještě na později. Zeptám se, poslední otázka. Docházel tedy pan odpůrce vám takto lživě vyprávět k vám často pravidelně? Pravidelně každý týden přišli s Patricí a nesmírně se mu to asi líbilo, protože samozřejmě měl servis, že? Ano, tak to se mu jistě nesmírně líbilo. Myslím, že není potřeba dalších otázek. Děkuji. Tak děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, byla jste ráda, že vaše dcera s panem Dolanou za vámi jezdí pravidelně, nebo jste ty návštěvy snad jenom trpěla? Ne, v jistém smyslu jsem vlastně byla ráda. Tak proč tady osočujete mého mandanta z toho, že vás zneužíval? Vy jste přece o jeho společnost stála, ne? Počkejte, to je přeci něco jiného. Já jsem ho považovala... Za svého budoucího zetě. To vás motivovalo. Vy jste si prostě myslela, že je zcela jasné, že když dcera přivede někoho domů, že je automatické, že si ho vezme, že? Tak. Nenapadlo vás, že by k té svatbě taky nemuselo dojít? Upřímně řečeno, může se stát, že si lidi nesednou a že se po čase rozejdou, ale ty lidi spolu byli 10 let. Ta šance, že se rozejdou, se každým rokem snižovala. No, to si úplně nemyslím. Každopádně je jasné, že jste byla ráda, že máte doma zase chlapa, obzvláště po té, co vás opustil manžel před dlouhým časem. Ale když jste tedy toliko věřila v tu svatbu a pořád k ní nedocházelo, navíc jste si myslela, že už je to téměř jisté, proč, když k tomu nedošlo, proč jste se nesnažila to nějakým způsobem své dceři rozmluvit? Já jsem jí několikrát vlastně říkala, ať s tím něco dělá, že se mi to nelíbí, ale ona zase na to vždycky řekla, ať se jim do toho nepletu. Takže na tom pokračování toho svobodného svazku trvala vlastně vaše dcera, je to tak? Ne, to jsem neřekla, tak to úplně není. Paní svědkyně, zeptám se ještě jinak. Uvědomujete si vůbec, že v současnosti je naprosto normální, že mnoho lidí žije takzvaně na hromádce nebo na psí knížku, nebo jak jsou různé ty termíny, zkrátka nemají institucionálně svazek manželský? To je naprosto běžná věc. Počkejte, ale o to tady přece nejde. Tady jde o něco jiného. My se tady bavíme o tom, že ten člověk se nikdy ani neplánoval rozvést. On to prostě, to on nás pravda. Celou dobu podváděl, celou pravda. Dobu si z nás tropil legraci. Mě to uráží, ponižuje, já mám zlost. Dobře, no tak tu zlost možná můžete cítit vůči sama sobě. Je dost možné, že jste měli nějaká přehnaná očekávání, která se nenaplnila, ale nemusí to nutně být chyba na straně mého mandanta. Možná, že to je i otázka pro psychologa, ale to nechme stranou. Každopádně 10 let tady bylo jisté právo svobodné volby na obou stranách a každý s tím naložil tak, jak uznal za vhodné. Takže požadovat v tuto chvíli po mém mandantovi 1 000 000 korun jako odškodnění považuji za naprosto absurdní návrh. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit.
Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Moniku Dolanovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak tady Kája je můj manžel, teda odpůrce, to je můj manžel, a tady tu paní nebo slečnu, tu vůbec osobně neznám. Tak, paní svědkyně, je vám známo, z jakého důvodu paní navrhovatelka podala tento návrh, kterému čelí pan odpůrce? No, já mám pocit, že mi je to vcelku jasný, že ho chce prostě trhnout o nějaký penízky. Ale tak to vůbec není, vy do toho vůbec nevidíte, vy o tom nic nevíte. Paní svědkyně, vy jste uvedla, že paní navrhovatelku osobně neznáte. Z jakého důvodu jste se chtěla tedy dostavit ke svědecké výpovědi? Protože znám velice dobře Káju a vím, že to je takovej čunťák a že se nechá lehce oblbnout. A myslím si, že v tom je trošku nevinně, že se trošku, si myslím, zaplet až moc, což nečeká. Takže jako manželka, co o tom víte? No, jako manželka. Kája za mnou přišel, že prostě ulít a že dostali nějaký komplikace. Ulít. Ulít. Takhle mi to řekl, že ulít. 10 let ulít. Tak, paní svědkyně, je zřejmě patrné, že nemáte úplně 100% informace. Tady se jednalo o naprosto vážný 10letý vztah a nejednalo se o žádný úlet, paní svědkyně. Jakých 10 let? Mě si řekl, že jsi potkala loni, nějak před rokem. Loni? No. Že jsi znáš maximálně rok? Ty jsi hajzo. Paní svědkyně, je vám vůbec známo, proč jste tady? No, na nějakou, vlastně jako žaloba na nějakou nemajetkovou újmu. Já jsem pocit, že vlastně to vlastně tady ta slečna si vymyslela, prostě chtěla trhnout nějaký penízky z pana podnikatele. Ale tak to vůbec nebylo. Jako jinak to vůbec nechápu, prostě. Tak, myslím si, že o tom všem vás měl váš manžel lépe informovat, také pan právní zástupce. Já jen zopakuji ty částky, které požaduje paní navrhovatelka, a řeknu také proč. Paní navrhovatelka požaduje tedy 100 000 korun za každý ušlý rok svého života, za 10 let vlastně, jak vy říkáte, nějakého úletu. Tam byl opravdu seriózní vztah a ta částka konkrétně činí 1 milion korun. No, ale to já jsem netušila, já jsem tu myslela, že prostě nějaká roční záležitost, ano, že... Paní svědkyně, cítíte se opravdu oprávněná v tuto chvíli i po té, co jsem vám řekla, tyto informace, o kterých jste evidentně nevěděla, cítíte se oprávněná vypovídat o tohoto jednání? No. Jo, cítím. Budu vypovídat. Budete vypovídat. Dobře, děkuji. V tuto chvíli tedy předám vám slovo, pane právní zástupce. Děkuji. Zřejmě váš pan manžel měl strach vám říct, o jak vysokou částku se jedná, proto vám to neřekl, ale pojďme stranou od toho milionu. Jak byste, prosím pěkně, charakterizovala ve stručnosti, v krátkosti vašeho muže? No, můj muž je velice starostlivý manžel. Velice ohleduplnej, starostlivý, jako já, mě s ním nic vůbec nechybělo. Ani jsem netušila, že děkuji za uznání, prostě se něco takového děje. Dobře, a v momentě, kdy se vám svěřil s tím svým okleskem, a jste reagovala jakým způsobem? No, reagovala jsem tak, jako že prostě měla jsem za to, že prostě opravdu ulít a že prostě ano, že si někde nabrnknul nějakou slečnu, jo, a která ho teďko chce vydírat, jo, a prostě, že nechce přijít o naše manželství, nechce ho prostě zničit, no a že teda ona ho žaluje kvůli tomu odškodnému, že? Takže jste si o té situaci pomyslela, že se jedná o vypočítavost v jistém směru a že chce zkrátka od z bohatého podnikatele dostat peníze. Ano, tak mi to vyznělo. Dobře. Paní soudkyně, já nemám další otázky na paní
svědkyni, protože je zcela vinitní, že můj mandant z pro mě nepochopitelných důvodů zamlčel příliš velké množství poměrně důležitých... Hlavně to zamlčel mě, že jo? Důležitých... No, nevím, kam ti spad mozek, ty jeden bláznivej. Nedalo... Informací. To znamená, že byste spolehal, pane právní zástupce, na to, že váš klient bude informovat svou manželku, která přichází svědčit na váš návrh? V to jsem doufal. Dobře. Trošku se nám to zamotává, nicméně jakási fakta jsou jasná. To znamená, že pokud už nemáte další otázky, předám slovo paní právní zástupkyni. Děkuji. Paní právní zástupkyně, prosím. Děkuji vám za slovo. Paní svědkyně, řekněte mi, vy chcete ještě hájit svého manžela i přesto, že po mnoho let, po dobu vaší vážné nemoci, se scházel s jinou ženou? No tak já tak vážnou nemoc nemám, mám jenom obyčejný reuma a s tím jezdím vlastně do lázní. Vy se léčíte... Reuma je vážná nemoc. Vy, no, vy jste taky jezdíte do lázní z reuma? Váš manžel tvrdil, že jste máte nádorové onemocnění. V posledním stádiu rakoviny. Mé mandantce, že umíráte. Cože? Já tak jsem já, prav... ty jsi mě chtěl pohřbít vlastně. Ale já... Jako? To, Moničko, já jsem to tak nemyslel, já ti to vysvětlím, jako, ale opravdu... Jak jsi chtěl, že se to bude vyvíjet, tohleto? No tak... Já předpokládám, že... Na revma ještě nikdo neumřel. No, na revma, ale podle mě to revma je taky vážná nemoc. Tak, paní svědkyně, prosím, věnujte mi pozornost, abych si to ujasnila. Vy jste tedy nikdy netrpěla nádorovým onemocněním? Ne. Vy jste nevěděla o tom, že po 10 let váš manžel žije někde úplně jiný život, že je ve vztahu, byl ve vztahu s touto ženou, že společně navštěvovali její matku, za kterou jezdili, že jí požádal o ruku a dal jí zástupní prsten s briliantem? No vůbec, tak to je ta informace, já vůbec nemám. Já mám informace o tom jenom, že to trvá zhruba rok. Jo? Dobře, co ten zmiňovaný váš dům, ve kterém nyní žijete? No tak tam jsme se měli stěhovat společně samozřejmě. No. Víte, kdo připravoval veškeré interiéry? Víte, kdo může za finální podobu celého toho domu? To já nevím, protože já se o takovýhle věci nestarám. No to jsem dělala já, protože jsme se tam měli stěhovat spolu. No líbily se ti ty návrhy? Ano. Líbili, ano, je vidět, že slečna je tomu šikovná na to. Já si myslím. Ale jako jak tohle vysvětlíš ty mě, to teda nevím. To prostě, já to taky nedokážu přesně vysvětlit, ale... Paní svědkyně, já mám úplně poslední otázku. Vy jste původně přišla sem svědčit v manželův prospěch. Mám to chápat tak, že v tuto chvíli nechcete dále svědčit v jeho prospěch? V žádném případě. V žádném případě. To ať slečna mu dá, co pro to. Děkuju. A to, co nedokáže ona, tak to si vyřídíme potom spolu. Tak já také děkuji a nemám další otázky. Tak, paní svědkyně, děkuji vám. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, nemáme. Děkuji. A z vaší strany? Ne, nikoli, děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Návrh patřící Jevronské na nemajetkovou újmu a platby odškodného ve výši 1 milion korun, konkrétně 100 tisíc za každý ušlý rok života, se zamítá. Navrhovatelka nemá právo na náhradu nákladů řízení. Krátce odůvodním přijatý rozsudek, více pak v jeho písemném vyhotovení. Náš právní řád je sice založen na zásadě, že sliby se mají plnit, ale v daném případě bylo prokázáno, že žalovaný nemyslel nikdy vážně slib manželství, proto v souladu s ustanovením paragrafu 551 a 552 občanského zákoníku se zde vůbec nejednalo o právní jednání. Na druhou stranu, dle ustanovení paragrafu 4 se má za to, že každá svéprávná osoba má rozum průměrného člověka i schopnost užívat jej s běžnou péčí, opatrností a že to každý od ní může v právním styku důvodně očekávat. Proti tomuto rozsudku lze podat odvolání do 15 dnů od jeho doručení k nadřízenému soudu prostřednictvím soudu zdejšího. Jednání skončilo. Můžete odejít.
Pan Dolena sice vyhrál dnešní soud, ale jeho dvojí život ho přesto doběhl. Následovalo totiž velice dlouhé a nepříjemné rozvodové řízení. A jak paní Dolenová slíbila, nenechala na manželovi, který ji před svou milenkou zaživa pohřbíval, nit suchou. Za své lži byl milý Kája nakonec potrestán víc, než kdyby vyplatil slečně Patricii původní odškodné. Manželka Monika Dolenová se s milenkou Patricii totiž skamarádila a díky jejich společnému svědectví přišel Karel Dolena během rozvodu nejen o vysněný dům. Od té doby se Karel ženám vyhýbá a raději se dnem a nocí věnuje koupelnovým dlaždičkám.